večer, vítám vás všechny. Dnes nás čeká velice zajímavá přednáška. Pozvali jsme paní profesorku Helenu Illnerovou, která si hodně svého času života věnovala zajímavému studiu a výzkumu o světle a času, o tom, co se děje v nás, když svítí slunce a nesvítí a jak to je s tím časem. Takže to je asi harmonizace toho vnějšího, vnitřního času. Tak já ji dneska tady vítám, jsem rád, že na této posvátné půdě můžeme přemýšlet a poslouchat a naslouchat a hovořit o i takovémto zásadním tématu, který se nás dotýká, který prochází naším životem. Takže vás všechny vítám a vítám především paní profesorku. Vážený pane převode, milí přátelé, dámy a pánové, pan převod tady říkal, že budu mluvit o harmonizaci našeho vnitřního času s vnějším světlem, ale já bych ráda ještě taky řekla o harmonizaci našeho života se světlem vnitřním. Já vidím, že možná musím mít od toho mikrofon, protože bych byla dvojitá, takže radši půjdu semhle. Ano. Já bych napřed promluvila o tom, co skutečně jsem životně studovala, a to je o té harmonizaci našeho vnitřního času se světlem vnějším. A musíme si napřed něco říct o významu světla. To, že světlo mělo pro lidi vždycky obrovský význam, to už je zřejmé z toho, že, jak všichni víme, tak Bible nebo první kniha Mojžíšova Genesis začíná přímo i řekl Bůh, buď světlo, a bylo světlo. Viděl, že světlo je dobré a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval Bůh dnem a tmu nazval nocí. Byl večer a bylo jitro den první. Čili první den už se stalo, že světlo bylo odděleno od tmy. To, že si to lidé uvědomovali, ten význam světla, to je samozřejmé. Ale myslím, že nejvíc si to asi uvědomovali lidé, kteří třeba žijí na dalekém severu. To znamená ti, kteří třeba zažívají to, co my nazýváme polární nocí, kdy to světlo v zásadě vůbec nevyjde. A já bych to tady dokumentovala jednou básní, která se mně velice líbila, vyšla v písních Vrbového proutku. A říká to starý Eskymák, když vzpomíná. A starý Eskymák vzpomíná a říká, jen jedno je opravdu velký. Teď na svoje starosti myslím, jak vítr mě převracel kajak, jak jsem se o život bál. Mí trápení zdálo se velký, bez konce zdála se bída. Ale jedno je velký, jen jedno je opravdu velký. V iglu na daleké cestě dočkat se velikýho dne, uvidět šedivý svítání, světlo, co naplňuje den. Takže to je jenom, jak lidi smýšlejí o světle. My tady toho světla máme zaplať pámu málo, ty polární noci nezažíváme. Ale nicméně jistě si všichni uvědomujeme, jak pro všechny živé organismy, nejen pro člověka, jak je strašně to světlo důležité. Všichni víme, že je samozřejmě hrozně důležité proto, že vidíme, že teď vidíme tenhle krásný chrám, že se můžeme dívat okolo, že se můžeme radovat z krásy, co vidíme. Samozřejmě světlo je strašně důležité proto, že v zelených rostlinách probíhá fotosyntéza, to znamená, že z oxidu uhličitého a z vody za pomoci světla vznikají cukry. Kdyby této fotosyntézy nebylo, tak nemáme co jít. Jíst a zemřeme hlady, že jo. Světlo je taky strašně důležité, protože nám dodává energii. Bez světla, bez toho, že tady máme sluneční záření, by země vychladla a země by, žádný život by tady být nemohl. A v posledku, a o tom bych ráda vám něco řekla, je světlo strašně důležité pro synchronizaci živých organismů s vnějším dnem. Já budu mluvit, samozřejmě to, co budu říkat, bude hlavně k člověku. Ale musíme si uvědomit, že to, co budu vám říkat o našem vnitřním čase, to, co s tím světlo dělá a tak dále, že to v skutečnosti platí pro všechny živé organismy,
mohli bychom jít od bakterie, mohli bychom jít od jednobuněčné řasy, od ryb, ptáků, až po savce a samozřejmě v posledku po člověku, až po toho člověka. Čili napřed budu mluvit o světlu vnějším a jeho významu pro synchronizaci našeho vnitřního času s vnějším dnem a potom se teprve dotknu toho vnitřního světla, které si sobě neseme a které nám pomáhá žít a synchronizovat se s okolní společností. Tak napřed ten vnitřní čas. Když zvažujete ten vnitřní čas, tak můžete si říct, že čas je jakoby lineární, že čas plyne. A to je čas takový generační, protože člověk vzniká, je nějaký zárodek a potom se nikdy už žádný okamžik v životě neopakuje. Každý je ten zvláštní, to jak stárneme, jak člověk dospívá, stárne a nakonec umírá. To je čas lineární, kde se nic neopakuje. Ale potom žijeme ještě čas cyklický. To, když si uvědomíme, žijeme den za dnem, že jo? Každý den ráno vstaneme, každý den se najíme, každý den potom pracujeme, jdeme spát a tak dále. To se opakuje, to je plynule jdoucí čas. To je čas cyklický. A máme samozřejmě tenhle cyklický čas, ten bychom mohli nazývat denní rytmy, že nám život plyne v denních rytmech. Já potom ty rytmy trošičku budu charakterizovat, ale když budete zvažovat ty denní rytmy, všichni je samozřejmě dobře znáte, protože všichni znáte třeba pohyb listů nebo květiny, která třeba se ve dne otevře, na noc zavře, ve dne otevře, na noc zavře a tak dále. Všichni znáte u člověka ty základní rytmy, protože všichni víme, že máme rytmus spánek, bdění a tak dále a to se stále opakuje. Všichni víme, že máme rytmus v tělesné teplotě, protože když si budete měřit teplotu po ránu, bude nižší, když si budete měřit v odpoledních hodinách, bude vyšší a tak dále. Tenhle rytmus v tělesné teplotě, ten je už samozřejmě známý, delší dobu je už známý přes 200 let. Ono, i když člověk pozoruje přírodu, tak těch rytmů tam vidíte strašně moc. Třeba myslivci budou vědět, že třeba takový králík má rytmus bobkování, že bobkuje mezi 8 a 9 ráno. Nebo třeba mořeplavci by věděli, že třeba v moři u Kalifornie vždycky v určitou noční dobu začnou světelkovat řasy, tak jak se ty světelkující řasy vynořej svým vnitřním rytmem nahoru, na povrch a jsou vidět. Proč se tomu lidi vlastně dlouho nevěnovali této otázce? Protože vždycky panovala představa, že ty rytmy, které v sobě máme, že to jsou rytmy jakoby vnucené, že to jsou rytmy pasivní, které jenom odpovídají na to, že se nám střídá světlo, tma, den a noc. První, kdo ve skutečnosti řekl, že by to nemuseli být rytmy takhle pasivní, ale že by mohly být vnitřní, byl podivu ne biolog, ale byl to astronom. Byl to francouzský astronom de Meran, to řekl, to už udělal na konci 18. století, říkal to na francouzské učené společnosti, on totiž pozoroval mimózu. A tu mimózu, tu když malovali, tak on jí dal do sklepa do stálé tmy. A ta mimóza, přestože byla v té stálé tmě, tak ve dne listy vstyčila, na noc je sklopila, ve dne je vstyčila, na noc je sklopila. Čili evidentně nereagovala jenom na to, co se děje ve vnějším prostředí. Čili ten astronom si jako první všimnul, že ty rytmy by mohly být vnitřní. Trvalo potom strašně dlouho, než tohle bylo přijato. Až v roce 1960, což pro mladší lidi může být třeba jako za napoleonských válek, ale pro mou generaci to je v podstatě nedávno, bylo takové slavné sympózium na Long Islandu v takové laboratoři v Cold Spring Harbor. A to sympózium se jmenovalo
The Biological Clock, biologické hodiny. A tam poprvé zaznělo naprosto silně, že ty rytmy jsou vnitřní a že jsou vrozené všem živým organismům. Jenom bych se ráda zmínila samozřejmě těch lidí, kteří tehdy byli u toho, bylo mnoho, ale byl jeden profesor Colin Pittendrick, Angličan, který ale potom pracoval na Yale University a na Princetonu, který byl takový skutečný jakoby zakladatel. Ten těm rytmům dal termíny, které užívají v zásadě fyzici. Mluvil o oscilacích, že nějaká proměna jako jde nahoru, zase jde dolů, zase jde nahoru, zase jde dolů. Čili to je taková, to je takový, jako všichni, co se učili ve fyzice o kyvadle, tak by tohle věděli, že ty rytmy mají nějakou periodu a tak dále. A z evropských vědců to byl profesor Aschhoff, to byl profesor na Max Planck institutu, který byl ten, jakoby se dalo říct, ten druhý. Když mluvím o těch denních rytmech, tak jaké ty rytmy jsou, když bych to vzala na člověka? Těch rytmů jsou stovky a stovky. Já řeknu přeci jen aspoň nějaký příklad. Říkala jsem už rytmus spánek dění. Všichni znáte dobře. Rytmus v tělesné teplotě. Ten si uvědomujete skutečně, když jste nemocní a měříte se. Ráno třeba naměříte 36,9 a řeknete si, to je báječný, já už nemám ani zvýšenou teplotu a šup, odpoledne budete mít třeba 37,5. Protože vám ta teplota nasedne na váš denní rytmus a ve odpoledních hodinách mezi 4. a 6. máte tu teplotu nejvyšší a někdy okolo 3. hodiny raní, to je naše biologická půlnoc, máme tu teplotu nejnižší. Rytmus chování, těch rytmů chování je strašně moc, ale třeba rytmus v psychické a fyzické aktivitě. Někdy máte maximum v té psychické aktivitě a někdo to mívá třeba po ránu, je nejchytřejší po ránu a někdo ve odpoledních hodinách, někomu to nejlépe myslí večer, ve fyzické výkonnosti. To je taky strašně důležité, to je samozřejmě strašně důležité pro sportovce, aby si načasoval ten svůj maximální výkon do doby, kdy ho bude potřebovat, kdy se zúčastní nějakých závodů. A teď je to třeba rytmus příjmu potravy a tekutin, rytmus v tvorbě a uvolňování hormonů. Ty hormony, ty nás řídí samozřejmě, kromě nervové soustavy. A třeba ten rytmus, o kterém vám budu za chviličku trochu povídat, rytmus v tvorbě melatoninu, to je takový hormon, který se tvoří v takové maličké žlázečce, která se jmenuje šišinka, protože to je podle šišky borové, ona to vypadá jako šiška, maličká šiška borová, tak ten se tvoří jenom v noci. Prostě v noci se tvoří, ve dne netvoří, v noci se tvoří, ve dne netvoří a tak dále. Nebo takový rytmus třeba hormonu, který taky všichni znáte, v hormonu nadledvinek, hormon stresu. Vy víte, že když třeba jste strašně stresováni, když se leknete, když na vás vyskočí nějaká doga, zaštěká, nebo je za plotem, nebo na vás jako chce zaútočit, v tom okamžiku strnete a vyleje se vám jeden hormon, který se nazývá kortikosteron. Tenhle kortikosteron, ten se v noci vůbec netvoří a najednou mezi 2. a 4. ráno a šup jde nahoru, protože už nás připravuje na to, že budeme prožívat těžký den. Jsou to rytmy v metabolismu, protože to tělo musí být připraveno na to, že budu přijímat potravu, že budu muset metabolizovat tukry, cukry, bílkoviny a tak dále. Jsou to rytmy ve složení tekutin. My nemáme stále složení krve, moče, potu, lymfy. Ne, ono se nám to trošičku mění právě podle denního času. A všechno je to dáno tím, že my jako rytmický orgán, ale když říkám my, tak je to ošklivé zobecnění na toho člověka, ale je to skutečně to platí už od té bakterie, že v určitou denní dobu se zapne jedna skupina genů, v další čas se zapne jiná skupina genů, pak zase další skupina genů, některé se zapínají po ránu, některé dopoledne, některé po obědě, některé odpoledne, některé jsou jenom noční a tak dále. Čili ty geny, jak se zapnou, tak se začnou přepisovat a začne se tvořit potom jejich proteinový produkt a to je vlastně to, co vlastně tvoří naše tělo a co nás jakoby ovlivňuje. Čili je to všechno dáno tím
cyklickým zapínáním a vypínáním genu. Zapne se, vypne se, zapne se, vypne se a tak dále. Když mluvím teda o tom, že ty rytmy jsou vnitřní, tak co to znamená, že jsou ty rytmy vnitřní? Jak se na to přijde? Tak, že ty rytmy existují i v neperiodickém prostředí. Představte si, že byste žili ve stálé tmě nebo ve stálém šeru. Ty rytmy by vám stejně běžely. Vy byste stejně měli svůj subjektivní den, svou subjektivní den, subjektivní noc. Ale bylo by to trošičku jinak, než že by to trvalo přesně 24 hodin. A k tomu ještě dojdu. Když ty rytmy jsou vnitřní, tak musíte samozřejmě si myslet, že něco ty rytmy vzbuzuje. Proč mám ten zhruba denní rytmus? Proč mám ten denní rytmus? A musíte hledat něco, co je generátorem té rytmicity. Generátorem té rytmicity je něco, co nazýváme biologické hodiny, nebo co nazýváme pacemaker. Kdokoliv, kdo třeba má pacemaker, kdo má operovaný pacemaker třeba kvůli nemocnému srdíčku, tak co ten pacemaker dělá? Ten vnucuje určitý rytmus tomu stahování, roztahování krve. To je taky rytmus, že jo? A jenomže to je 60krát za minutu. Ale tyhle rytmy, ty mají trošičku jinou periodu. Já ještě, abych nezapomněla říct, co je těmi biologickými hodinami, tak můžete soudit, že v zásadě, protože organismus je řízen z mozku, takže ty biologické hodiny sídlí někde v mozku. Oni skutečně sídlí v mozku, v takové části mozku, která se říká hypotalamus, a oni jsou ve dvou maličkých zrůdcích nervových buněk, které jsou po obou stranách třetí mozkové komory. To není podstatné, ale podstatné na tom je, že to jsou strašně maličké útvary. To jsou 10 000 buněk. A představte si, že ten mozek, ten má miliardy buněk, ale přesto tyhle dva maličké útvary jakoby vnucují celému organismu tu zhruba 24-hodinovou rytmicitu. Takže ty rytmy jsou vnitřní a existují i v neperiodickém prostředí. Ale to nejpodstatnější, co je, že oni v tom neperiodickém prostředí, třeba ve stálé tmě, když je člověk ve stálé tmě, tak neběží s periodou přesně 24 hodin, ale běží s periodou zhruba přibližně 24 hodin, okolo 24 hodin. Proto se jim vlastně neříká rytmy denní, to by musely být přesně 24 hodinové, ale říká se jim rytmy cirka diání. A tam to přímo slyšíte, to je z latiny. Cirka diem, okolo dne. Čili oni vlastně běží jako okolo dne. Zhruba s periodou 24 hodin, ale ne přesně s periodou 24 hodin. A já bych to udala na příkladu třeba, abyste si uvědomili, co to je, když to není přesně perioda 24 hodin. Když to není přesně perioda 24 hodin, ale je to přibližně perioda 24 hodin, tak ty rytmy takzvaně volně běží. A ty hodiny, které je řídí, taky volně běží časem. A u člověka se dlouho myslelo, že člověk je synchronizován sociálně. To znamená, když ráno zazvoní budík, nebo když soused třeba práskne dveřma ráno, ale ono to tak není. I u toho člověka je strašně důležité to střídání světlo-tma. A poprvé to bylo zjištěno až roku 1990, to není vůbec dávno, a bylo to zjištěno psychiatry někde ve státu Portland, a ty měřili melatonin, to je ten hormon, který se tvoří v šišince, a měřili ho právě u nevidomých jedinců. A třeba měřili u toho jedince, začal ten melatonin se tvořit někdy třeba okolo 20. hodiny. A následující den se začal tvořit až ve 20.30. A další den až třeba ve 21. A potom zase ve 21.30. Ten člověk měl periodu ne 24 hodin, ale měl 24,5 hodin.
to udávám jako příklad samozřejmě. To znamená, že ten člověk se posouval postupně časem, volně běžel časem a po nějaké době už mu ten melatonin začal stoupat třeba ve 3 ráno, ve 4 ráno, v 5 ráno, v 6 ráno. A když začne ten melatonin nahoru, ten melatonin to je hormon noci, ten se vždycky tvoří jenom v době subjektivní noci, tak vlastně ten člověk se jako převrátil den noc a noc v den. A zase po čase si zase to se zesynchronizoval s ostatní společností a měl noc, kdy ostatní mají noc a tak dále. Když tahle práce v roce 1990 vyšla, tak my jsme tehdy šli do školy pro nevidomé na Maltéském náměstí a ptali jsme se tam kantorů, jestli nemají někdy ty děti problémy se spánkem a tak dále. A oni říkali, ale to víte, děti. Jednou ty děti jsou báječný a dávají pozor a tak dále, po druhý nám tady spějí na lavicích. A my jsme říkali, ukažte nám ty děti, co spějí na lavicích, a u některých jsme stanovovali ve slině postupně každou hodinu ten melatonin a zjistili jsme, když jsme to dělali párkrát za sebou, že ty děti v zásadě volně běží časem, že oni jsou báječné, když mají svůj subjektivní den, když ostatní mají den, ale v okamžiku, kdy přejdou do té fáze, že mají svůj subjektivní den, když ostatní mají noc a noc, když ostatní mají den, takže potom nemohou dávat pozor, protože to je, jsou pod obrovským tlakem teda, aby spali. Tak já už jsem tady řekla pojem subjektivní noc, subjektivní den. Že subjektivní noc nemusí být totožná se skutečnou nocí a subjektivní den se skutečným dnem. Tak ale stále mějte na paměti, že teď mluvím, dávám říkat nevidomého. Čím bychom charakterizovali tu subjektivní noc? Začátek té subjektivní noci, večer. Tak večer samozřejmě nám stoupá ospalost. Tak ta se dá také objektivně měřit. To, co nám večer stoupá, je ten hormon melatonin. Protože to je ten okamžik, kdy ta šešinka začne tvořit hormon melatonin. To je začátek naší subjektivní noci. Jak nám takhle jde nahoru ten hormon melatonin, tak klesá tělesná teplota. Mohla bych vysvětlit, ale už bych to komplikovala. Klesá nám tělesná teplota. A máme, ta tělesná teplota je nejnižší někdy okolo 3 hodiny raní. To je naše biologická půlnoc. Uvědomme si, že my nemáme půlnoc, kdy je půlnoc skutečně. My nechodíme spát symetricky okolo skutečné půlnoci. My chodíme spát v 11 hodin, ve 12 hodin, jak kdo. A tím pádem i ta naše biologická půlnoc, kdy máme tu vnitřní teplotu nejnižší, to je okolo, u nás je to okolo 3 hodiny raní. A před ránem, než přichází ráno, tak už jsem říkala, že ten hormon nadledvinek prudce stoupá a melatonin, ten šups a jde dolů, ještě než se probudíme. A jak ten melatonin jde dolů, tak ta tělesná teplota jde nahoru. Takže už se v optimálním případě, když se budíme spontánně, už máme dole melatonin, nahoře tu tělesnou teplotu zase, nahoře ten kortizol a tak dále. A jak je to s tou periodou? Já jsem říkala tady příklad toho nevidomého člověka, který má tu periodu 24,5, to znamená 24 hodin 30 minut. To jsem vlastně neříkala náhodně. Lidi mají tu periodu strašně různou, kdy jsme velice rozdílní, ale průměrná teplota, průměrná perioda u člověka je 24, u nevidomého člověka je 24,5 hodiny, to znamená 24 hodin a 30 minut, ale může mít ten člověk nevidomý periodu v rozmezí třeba 24,1 až 24,9 až téměř 25 hodin. Si uvědomte, že to je, ten den by se báječně prodloužil. Že? A vidoucí mají tu periodu o něco nižší. A to proto, že my máme zřejmě potom v sobě zabudovanou tu paměť na to, že jsme vystavováni stále světlo tma. U vidoucího člověka je ta perioda v průměru 24,2 hodiny, čili 24 hodin 12 minut. Ale v podstatě ta perioda u vidoucího člověka je tak cokoliv mezi 23,8 až třeba 24.
4,7 nebo 8 a tak dále. My podle toho, jak doma dlouhou tu periodu, můžeme dělit lidi na ranní typy. To jsou ty, co brzy ráno vstávají a brzy chodí spát, tak jim říkáme skřivánci. To jsme k ním velice laskaví, protože v jiných jazycích třeba jim říkají slepice. A pak dělíme lidi na ty, co jsou sovy, večerní typy, že později chodí spát a později ráno vstávají. Ty skřivánci, ty mají tu periodu kratší než 24 hodin a ty sovy mají delší než 24 hodin. Ty skřivánci mají tendenci se pořád předbíhat. Představte si, kdyby někdo měl tu periodu 23,8 hodiny, tak mu chybí 0,2 hodiny, čili 12 minut do 24 hodin, čili on by měl tendenci každý den třeba dřív chodit spát a dříve vstávat. K tomu, že se tak neděje, k tomu slouží naše synchronizace s vnějším dnem. Protože my nežijeme v neperiodickém prostředí, ale žijeme v periodickém prostředí. Něco opravíme? Jestli, prosím vás, já můžu taky zvýšit hlas, jestli jsem dobře slyšet. Takže my žijeme v periodickém prostředí, my co máme to štěstí a vidíme. A ta synchronizace není nic jiného, než že to periodické prostředí nám vnutí tu periodu toho vnějšího prostředí. Co je teda tím nejsilnějším synchronizátorem v přírodě? Tak to už je vám jasné z toho, o čem mluvíme a z toho, že jsem mluvila o nevidomých lidech. Protože tím nejsilnějším synchronizátorem je samozřejmě střídání světlo-tma, světlo-tma, světlo-tma. Ve skutečnosti je to ta světlá část dne a ta světlá část dne nás synchronizuje k tomu 24-hodinovému dnu. Samozřejmě ta 24-hodinová perioda je dána otáčením Země okolo své osy. Může to být třeba u jiných třeba druhů živočišných trošičku jinak. Třeba na poušti u takového studenokrevného živočicha, třeba u ještěrky, když ta teplota bedne je 40 stupňů a v noci je nula, tak tam třeba může i synchronizovat ten rozdíl vysoká teplota, nízká teplota, vysoká teplota, nízká teplota. Ale většinou to vůbec nejdůležitější synchronizátor v přírodě je to střídání světlo-tma a je to ta světlá část dne. Důležité je, že to světlo nás může synchronizovat jen v naší subjektivní noci. No ono to má logiku. Představte si, že byste vyběhli třeba na sluníčko třeba v 10 hodin dopoledne nebo ve 3 odpoledne a najednou by se vám vaše vnitřní hodiny spozdily nebo předběhly. Proč by to dělali? To by pořád by se nám ten náš vnitřní čas kmitál. Ne. Ty naše hodiny mohou být synchronizovány tím světlem jenom v době naší subjektivní noci. A to je lehké k zapamatování, protože z večera to světlo, to je vlastně soumrak, ten na nás jakoby spožďuje, ty naše hodiny spožďuje. A z rána, nebo ve druhé polovině té naší subjektivní noci, naopak to světlo způsobí, že se nám ty hodiny předbíhají. Takže máme teda večerní světlo spožďuje a ranní světlo způsobuje, že se nám ty hodiny předbíhají. Důležité je vědět, že my v podstatě většinově jsme večerní typy. My nejsme moc skřivánci. Sice někdo o sobě tvrdí, že je skřivánek, ale možná, že tak úplně není. My když jsme třeba na inzerát hledali pro pokusy skutečné skřivánky, kteří by stávali třeba v 5 hodin, v 6 hodin pravidelně, tak se nám lidi hlásili a my jsme říkali, tak jo, v kolik vstáváte? Já vstávám každý den v 5 hodin. A my jsme říkali, a co? Sobota, neděle. Jo, sobota, neděle, to si přispím, to spím klidně až do 12. To není skřivánek. Skřivánek by i v tu sobotu, i v neděli by skutečně vstával brzo. Čili těch skutečných skřivánků příliš nemáme, ale máme. Dejme tomu takových 5% obyvatelstva jsou skřivánci a zbytek jsou sovy, ale
různé sovy, protože to může být sova, která bude mít periodu 24,2 hodiny, anebo taky až téměř 25 hodin. Čili máme teda spíš mezi námi ty sovy. A pro tu sovu je strašně důležité ranní světlo, protože ranní světlo je to, co způsobuje, že se nám ty hodiny o kousek předběhnou. Já, abych vám to přiblížila, když jsem byla mladá holka, tak jsem měla takové hodinky, které se spožďovaly. Oni se mi spožďovali a věděla jsem, že se mi denně spozdí o 5 minut. Co jsem dělala? Než jsem šla večer spát, jsem je o 5 minut posunula napřed, protože jsem věděla, že o 5 minut se mi spozdili za ten den. A to je vlastně to, co se děje. A vy teď si řeknete, no jo, tak já potřebuju, jsem sova, že jo, tak mám tu periodu asi delší než 24 hodin, tak potřebuju to ranní světlo, tak jak to udělat, abych to ranní světlo dostala a tak dále, abych byl dobře synchronizován. Moc na to ani myslet nemusíte, protože ono se vám to děje automaticky. Ale samozřejmě, abyste byli dobře synchronizováni s vnějším dnem, tak je důležité pravidelná životospráva a ráno aspoň trošku toho vnějšího intenzivního osvětlení. Kousek se projít, jít pejskem na procházku, zajet si na kole, zaběhnout si, cokoliv. Prostě ta aktivita spojená s tím ranním světlem je strašně důležitá. Mám takovou kamarádku v Bazileji, která se tímhletím hodně zabývala, a ta proti Američanům, kteří to všechno řeší trošičku uměle, že si třeba zabudovávají do ložnic velice silné osvětlení, to se jim pozvolna rozsvící, aby jim napodobovalo ten jakoby pozvolný úsvit, a pak mají to silné světlo, které synchronizuje, tak ta moje kamarádka ta napsala takový velice hezký článek, že půl hodina ranní procházky dělá zázraky. Tak já teda věřím tomu taky, že to je ta půl hodina ranní procházky, nebo vůbec trochu ráno se jí projít, nebo zaběhnout si, nebo na tom kole. A tak nemyslím si, že byste nutně museli vědět, co dělat, abyste byli takhle synchronizováni. Ale je při něčem vám, tato vědomost je k něčemu. A to, když poletíte přes více časových pásem, když poletíte na západ, třeba z Prahy, kdybyste letěli do New Yorku, to je 6-hodinový časový rozdíl a samozřejmě tam mají ten čas proti tomu našemu času zpožděný. Vy tam přiletíte třeba ve 20 hodin svého vnitřního času a tam bude o 6 hodin míň, čili tam budou mít teprve 2 hodiny odpoledne. A na to, aby se vám teda ty hodiny zpozdily k tomu novému času co nejrychleji, tak budete potřebovat se vystavovat světlu co nejdéle do večera. A to vás bude spožďovat. Když poletí naopak na zpátek, třeba z New Yorku do Prahy, tady bude o 6 hodin více, čili tady bude ten čas předběhnutý a vy budete potřebovat světlo někdy po té vaší biologické půlnoci, po 3 hodině ráno, aby se vám zase ty hodiny rychleji předběhly. Čili je to dobře tohle vědět, jak se máte chovat, když letíte na východ, na západ. Tak a tyhle, teď řeknu takovou jenom velice krátkou věc, tím vás vůbec nechci obtěžovat. Tak dobře, tak my už víme, že máme, že ty naše rytmy jsou vnitřní a nejen naše, říkám, všeživých organismů. A že máme někde v těle biologické hodiny, víme už, že jsou ty biologické v mozku, v části mozku zvané hypotalamus a tak dále. Ono v takových těch malých zlucích nervových buněk, jak už jsem říkala, které jsou skutečně maličké. A teď, co je podstatou té rytmicity? Tak ta rytmicita, ta nějak vznikala. Evidentně to muselo vzniknout v rámci teda postupného přizpůsobování se těch organismů, tak jak ty organismy vznikaly, tomu vnějšímu osvětlení. Ale o tom říkat si nebudeme, ale spíš si řekneme, že ta molekulárně biologická podstata té rytmicity je, že máme v sobě hodinové geny. Vy samozřejmě všichni víte, že gen je informace, nese v sobě informaci pro nějakou bílkovinu, pro tvorbu nějaké bílkoviny. A my máme v sobě jako savci asi 9 takových hodinových genů. Ten první gen
nebyl objeven tak dávno, byl objeven v roce 1996, takže teď už tomu budeme mít 20 let, a byl pojmenován clock, nemusím říkat o tom, že to je hodiny. Nebudu vám tady popisovat ty složité molekulárně biologické děje, ale to, co je podstatné, když lidi už věděli o tom, jaké máme ty hodinové geny, tak se mohli taky podívat na to, zda ty hodinové geny jsou odpovědné za to, jestli jsme skřivánci nebo sovi, jestli jsme ranní typy nebo večerní typy. My to vlastně hledáme, jestli je to dáno geneticky, jestli za to můžem nebo nemůžem, že jsme skřivánci nebo že jsme sovi. My těm skřivánkům a sovám říkáme trochu učeněji chronotypy, to je z řeckého chronos čas, čili jaký jsme chronotypy. A první, kdo se tímhle zabýval, byl nějaký americký biolog, jehož jméno je Louis Ptáček, a k Ptáčkovi ještě dojdu. A Ptáček jako první zjistil, když si vzal nějakou rodinu typických křivánků, kde babička, syn, vnučky a tak dále, vstávali všichni ve 4 hodiny ráno a chodili doslova spát se slepicemi někdy okolo 20. hodiny večer nebo už dokonce před tou 20. hodinou, tak zjistil změnu v jednom z těch hodinových genů. A ty si řeknete, aha, proto je někdo skřivánek, proto je někdo sova. Ale ono těch genů máme 9, čili může být změna v jednom genu, ve dvou genech, ve třech genech, může se to kombinovat. A proto my máme tak široké rozmezí té periody. Proto nejsou, nemůžu říct třeba, tak skřivánci mají periodu 23,8 hodiny a sovy třeba 24,5, protože máme obrovskou rozmanitost. Ale když už jako lidé uměli stanovovat, jak se zapínají a vypínají tyhle hodinové geny, protože ty se zapínají rytmicky, zapnou se, vypnou se a tak dále, tak najednou zjistili něco zajímavého, že ty hodinové geny se nezapínají rytmicky jenom v těch biologických hodinách mozku. Já jsem vám zapomněla říct, že ty dvě maličká jádra, kde jsou ty hodiny uloženy v mozku, že se nazývají suprachiasmatická jádra, protože jsou blízko optického chiasmatu, to je křížení optických nervů. Takže nejsou, že se nezapínají rytmicky jenom v těch biologických hodinách, ale že se zapínají rytmicky v játrech, ve slezině, v srdci, v plících, ve varlatech, všude. A to by ještě nic tak moc neznamenalo, ale i když třeba to srdíčko, nebo ta játra, nebo plíce budete chovat v živném roztoku mimo organismus, tak i tak se tam ty hodinové geny budou zapínat přibližně s periodou 24 hodin. Zapnou se, vypnou se, zapnou se, vypnou se, zapnou se, vypnou se a tak dále. Čili vlastně se zjistilo, že ty hodiny nemáme jen v tom mozku, ty biologické hodiny v mozku, ale že je máme po celém těle, že je máme, že vlastně všechny periferní orgány jsou hodinami, že vlastně i jiné části mozku jsou hodinami. A teď si řeknete, tak proč já mluvím o centrálních biologických hodinách, o těch biologických hodinách mozku. Ty jsou skutečně nejdůležitější. Ono je to totiž tak, že když si představíte ty orgánové hodiny, třeba zrovna játra, tak tam každá ta buňka je vlastně oscilátorem, běží, osciluje třeba zrovna v zapínání a vypínání genu nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Jenomže každá ta buňka to dělá s trošičku jinou periodou a oni se navzájem spolu nebavějí. Když se spolu nebavějí, tak oni se postupně rozejdou v čase, když nebudou mít nad sebou nějaký silný synchronizátor. A jenom ty hodiny, ty biologické hodiny v mozku, ty mají strašně silný výstup, protože ty buňky, ty se navzájem synchronizují spolu, ty spolu mluví, ty mají úžasnou komunikaci. A to je důležité, komunikace není důležitá jenom v lidské společnosti, ale i mezi těmihle buňkami, protože jenom tak potom ten výsledný výstup je skutečně silný. Ty hodiny v mozku, v těch suprachiasmatických jádrech, ty vlastně slouží jako jakýsi
koordinátor, že koordinují čas ve všech těch tělních hodinách k jednomu centrálnímu času. To je totiž úžasné, protože aby ten organismus pořádně fungoval, tak potřebuje, aby vlastně na všech těch hodinách byl stejný čas, aby se ten čas nerozešel. A ty hodiny v tom mozku si můžeme představit jako dirigenta orchestru. Oni taky ty jednotlivé orgánové hodiny, to jsou vlastně hudebníci, každý z nich hraje na jiný nástroj. Každý na ten nástroj umí hrát, ale ten dirigent je zapotřebí proto, aby ukázal, teď hraješ ty, teď hraješ ty, teď hraješ ty, teď hrajeme všichni, ty teď hraješ potichu, ty hraješ hlasitějc a tak dále. Tenhle v podstatě ty centrální hodiny dělají takovouhle úlohu toho dirigenta, čili ty centrální hodiny, to je jednoznačně harmonizující element a je to strašně důležité. A jak vlastně ty centrální hodiny řídí ostatní orgány? Musíme si uvědomit, že jen ty centrální hodiny v tom mozku jsou seřizovatelné světlem, protože jenom k ním, a k tomu dojdu, dojde ta informace, zda je venku světlo nebo tma. Čili jenom ty centrální hodiny jsou seřizovatelné světlem. Rozhodně ne játra, ani ne vavlata, ani ne plíce. To ani se nedomníváte jistě, že tam by někudy mohla jít ta informace o světle. A ty centrální hodiny, jak ten organismus řídí? Řídí ho nervově, teda nervovými spoji. Řídí ho humorálně, teda hormony jednotlivými, třeba zrovna takovým rytmem v kortikosteronu nebo v tom melatoninu. Řídí ho rytmem v příjmu potravy, to je strašně důležitý rytmus, to třeba řídí potom takový rytmy v játrech, to je metabolický orgán, nebo i rytmem v tělesné teplotě a hlavně rytmem ve spánku. K tomu dojdu, ten rytmus ve spánku, to je strašně důležitý rytmus, abychom spali v době, kdy vlastně máme skutečně subjektivní noc. Ale jak se doma říkám, jedině ty centrální hodiny v těch suprachiasmatických jádrech jsou synchronizovatelné světlem. A teď, jak vlastně jsou ty hodiny synchronizované tím světlem? Vy jste se všichni učili ve škole o tom, jak vidíme. Vy všichni víte, nebo si možná na to vzpomenete, že na to, abychom viděli zašera, že máme tyčinky, na to, abychom viděli zasvětla, že máme čípky a že máme čípky pro červené, zelené a modré světlo. A že ta informace o světle, když proto, abychom viděli, jde optickými dráhami, jde zrakovými nervy do zrakové kůry a tam se nám vytváří ten krásný obraz a vidíme. No ale teď se přišlo na to, že já jsem říkala, že ty nevidomí volně běží časem, ale jsou někteří nevidomí, kteří jednoznačně nevidí. A přitom jsou synchronizovatelní 24-hodinovým dnem. Čili něco tam je, mají ještě něco jiného. Jak mohou být synchronizováni, přesto, že nemají zřejmě fungující tyčinky ani čípky. Byly vyrobeny myšky, které neměly tyčinky, neměly čípky. Přesto byly ty myšky ještě synchronizovatelné světlem. Takže se hledalo, zda nemáme v sítnici, nebo savci, zda nemají v sítnici ještě nějaké jiné světločivé buňky, které by je mohly zesynchronizovat s tím 24-hodinovým dnem. A skutečně se objevily úplně zvláštní světločivé buňky v sítnici, které nepoužíváme k vidění. A ty jsou citlivé hlavně na modré světlo. A od nich jde přímo nervová dráha k těm biologickým hodinám v mozku, v těch suprachiasmatických jádrech. Čili proto ty jsou přímo synchronizovatelné. Ale jde odtamtud ještě ta dráha jiná. Jde ještě dráha na jiné místa do mozku a tak je ovlivňován tím světlem. Třeba náš imunitní systém, ten je jednoznačně ovlivňován světlem. Je ovlivňován světlem naše nálada. Víte, o co máme lepší náladu, když je slunný den, když třeba vyjdeme, zasvítí na nás sluníčko a tak dále.
ukazuje se, že světlo je vlastně velice silné antidepresivum, že ti lidé, kteří trpí depresí a začnou třeba k antidepresivním látkám třeba užívat ještě to, že se budou speciálně po ránu vystavovat silnému světlu, tak se z té deprese dostanou daleko rychleji. A teď ještě o tom o různých druzích světla. Tak my jsme teda to světlo, jak víte, máme teda to vnější světlo, tak to má modrou složku, zelenou složku, červenou složku a tak dále. A my jsme, abychom byli synchronizováni, tak nám ve skutečnosti stačí jenom jedna z těch složek, buď tyčinky nebo čípky, nebo třeba ty zvláštní světločivé buňky. Až když se vyřadí úplně všechny tyhle světločivé buňky, tak potom už nemůžeme být synchronizovatelní vůbec světlem, že to světlo už nemáme čím vnímat. Vy víte, že to spektrum přirozeného světla může obsahovat všechny možné barvy. Že? Ráno třeba úsvit se vyznačuje tím, že se mění všechny možné barvy v tom spektru. A taky to třeba při západu slunce. To sami víte, že to už jde vlastně všechno do červené barvy. Ale normálně máme přes den v přirozeném světle, protože máme modrou složku, máme zelenou složku, máme červenou složku. Proto ráno je hrozně důležitá ta modrá složka, protože to je modré světlo nás nejvíce synchronizuje. Čili modrá složka je velice důležitá pro ráno. Modrá složka, teď se každý bojí modrého světla, ale modrá složka je hrozně důležitá taky přes den, protože v okamžiku, kdy jsme na přirozeném světle, je tam hodně té modré složky, anebo taky vůbec nemusíme být třeba na přirozeném světle, ale jsme na umělém světle, ale je tam hodně té modré složky, tak máme větší psychickou výkonnost. Zvýšenou pozornost, lépe nám to myslí a tak dále. Čili přes den to modré světlo je prima, ale večer už to není dobře. Večer, když si uvědomíte, kdybychom chtěli žít v souladu s přírodou, tak večer už skutečně, když den přechází v noc, tak už to není modré světlo, nebo tak. Všimněte si, jak zapadá slunce. To už zapadá do červánku, to už je červené světlo. A když také lidé dřív užívali světlo, když měli jenom plamen, tak i plamen je teplé světlo, je to žluté světlo. A my najednou, v okamžiku, kdy jsme přešli na elektrické osvětlení, tak najednou tam máme strašně silnou tu modrou složku. Proč ta modrá složka večer není dobrá? A znova říkám, není to tak, že by nebyla dobrá vůbec. Přes den je to prima. Dokonce je strašně zapotřebí. Ráno je zapotřebí, ale ne večer. Když třeba byl udělán takovýhle pokus, když třeba večer bude někdo sedět dlouho před počítačem a ten počítač bude mít modré pozadí, čili dostává skutečně ten jedinec intenzivní modré světlo. Tak když bude pracovat, bude se něco učit, bude něco psát, tak mu to bude třeba báječně, bude si říkat, to jsem geniální, tomu dobře rozumím, že jo, a pozor, bude tam zvýšená pozornost a to všechno bude. Bude to kladné. V okamžiku, kdy ten jedinec si bude chtít jít lehnout, tak najednou zjistí, že třeba nemůže usnout. A nemůže třeba usnout proto, že to modré světlo, vzpomeňte si, já jsem říkala, že to světlo z večera působí, že spožděje. To světlo může ty hodiny spozdit tak, že když třeba někdo bude spát v jednu hodinu, a to je doba, kdy normálně už spí, tak to světlo ho spozdilo třeba tak, že teprve má na těch svých vnitřních hodinách třeba teprve 11 hodin, to ještě normálně nespí a nemůže usnout. Čili večer už pokud možno, tak 2 hodiny před spaním neužívat modré světlo, užívat teplé žluté světlo a dbát na to, aby člověk jako s tím světlem se nespožďoval. To, jak máme teda silný ten časový systém a jak nám ten časový systém funguje a zda jsme dobře synchronizováni vevnitř k jednomu času, to je strašně důležité. Jak může ten náš systém být narušen, ten časový systém? Já když teď mluvím o tom časovém systému, tak skutečně musím mluvit o časovém systému, protože máme centrální biologické hodiny v mozku a pak máme ty hodiny úplně všude. Ale ty centrální hodiny synchronizují ten náš čas k jednomu času a sami jsou synchronizovány sluníčkem.
Někdy taky nejsou. Někdy mohou volně běžet časem. To už jsme si říkali u těch lidí, kteří třeba jsou nevidomí, tak ty mohou volně běžet časem. Kdy je to ještě fyziologické, že je možné, že volně běžíme časem, je třeba u miminek. Když se to miminko narodí, tak už má třeba vyvinuté biologické hodiny, ale ještě není ovlivňováno tím světlem. A nemá vykrystalizován ten spánek zejména do noci a to bdění do dne. A budí se třeba každé 3, 3,5 hodiny a ta maminka vlastně se pořádně nevyspí. Teprve tak po 6 týdnech se ten spánek jakoby krystalizuje do té noci a to bdění do toho dne a potom už to miminko začíná být také synchronizované a přestane volně běžet časem. Volně běžet časem může kdokoliv, kdo nežije pravidelný život a kdo nemá nějakou pravidelnou třeba pracovní povinnost nebo učící povinnost a tak dále. Byl zaznamenán v literatuře příklad amerických manželek, které když už jim děti vylétly z hnízda a oni nemuseli je každý den ráno vozit do školy, připravovat jim svačinu a tak dále, tak si zatahli rolety a začali si přispávat a začali vlastně se jim dělo to, co se děje nevidomým lidem, protože neměli to ranní osvětlení a pozvolna se spožďovali a tak dále. Tam je samozřejmě jako jednoznačný lék ranní světlo, které způsobí potom zase předbíhání. To, co může hrozně narušit ten časový systém, tak je světlo v nevhodnou dobu. Světlo v nevhodnou dobu může ty hodiny zpozdit, může je předběhnout, jinak se potom přizpůsobují jinou rychlostí ty hodiny orgánové v jednotlivých orgánech a dojde k desynchronizaci celého organismu. Případně ten organismus přestává být vůbec cyklický nebo rytmický. Když je někdo delší dobu na stálém světle, tak se vlastně ten časový systém úplně rozkládá. Já se domnívám, že to je teda třeba příklad, když bude někdo chtít vyšetřovat vězně naprosto brutálním způsobem, když ho nenechá spát, když mu bude pořád svítit lampou nad hlavou, silnou lampou, tak vlastně toho člověka zničí mu ten časový systém samozřejmě na čas, způsobí, že ten člověk vlastně se stane, ztrácí to svou přirozenou rytmicitu a potom i ztrácí psychickou odolnost a tak dále. Čili to je velice nebezpečné. Ale my si můžeme zažívat i v normálním životě a to je třeba při letech přes časová pásma nebo při směném provozu. Když si představíte třeba let přes časová pásma, já už jsem tady mluvila třeba o letu z Prahy do New Yorku a zpátky, ale co vlastně to znamená, když to letadlo dosedne na letištní plochu, když poletíte z Prahy do New Yorku, to letadlo, to bude okamžitě samozřejmě v novém čase, protože to letadlo, to nemá žádný svůj vnitřní čas, ale ten pasažer, který s ním přiletěl, ten bude stále ještě ve svém starém čase a bude mít za tím letadlem takovou prodlevu časovou, protože to letadlo už bude v novém čase. To je to, proč tomu říkáme jet lag, jako prodleva za tím tryskáčem, že jo, jet tryskáč a ten lag prodleva. Takže každému ten jet lag může trvat určitou dobu. Ten jet lag neznamená nic jiného, než musí se ten organismus přizpůsobit tomu novému času. To může trvat 3 dny, 4 dny, 5 dní, 6 dní. Závisí taky na věku, závisí na množství osvětlení vnějším osvětlení, které dostaneme. V podstatě nejrychleji se přizpůsobí ty biologické hodiny v mozku, protože ty přímo jsou napojeny na to světlo a přizpůsobí se třeba za 3, 4, za 5 dní. Ale třeba játra se budou přizpůsobovat jinou rychlostí ten čas v játrech, jinou rychlostí třeba čas v plících a může se stát, že na nějakou dobu ten organismus bude desynchronizovaný. Může se to stát taky při směném provozu, může se to stát také při stárnutí. Při stárnutí se nám ten časový systém nám může slábnout, nemáme dostatečně světla během dne, málo vycházíme a tak dále a můžeme mít fragmentovaný spánek. A obecně se to může stát vůbec při poruchách spánku. Když prostě budeme spát v nevhodnou dobu,
ne v době naší subjektivní noci. To ten náš cirkadiální systém úžasně naruší. Nebo třeba hodiny v játrech. Když třeba někdo bude noční jedlík a bude v noci vymetat ledničku, tak to udělá hroznou paseku v celém organismu, protože ta játra se najednou budou synchronizovat podle příjmu potravy a kdo už jí taky v noci, že jo, ale ty hodiny v mozku, ty pořád budou poslouchat to vnější osvětlení. Čili dát strašně pozor na tuhle tu desynchronizaci. Protože s desynchronizací jsou spojené také různé onemocnění, nádorová onemocnění. Kdo třeba už nějaký nádor má, tak v okamžiku, kdy už má slabý ten časový systém, že má třeba malé rozdíly mezi tím, co se děje ve dne a co se děje v noci v tom jeho organismu, tak ta vždycky je prognóza potom toho nádorového onemocnění horší. Dochází při té desynchronizaci, dochází k metabolickým onemocněním, dochází jako k obezitě, dochází k diabetu, číslo jako dvě a tak dále. Dochází k oslabení kardiovaskulárního systému, oslabení imunitního systému. Ten imunitní systém reaguje na všechny tyhle desynchronizace velice silně. Dochází k poruchám spánku a tak dále, psychickým poruchám. Může docházet teda k depresi, pokud jde o třeba o nedostatek světla, tak dochází třeba v severských krajinách na podzim a v zimě dochází takzvané sezónní afektivní poruše, jak je méně světla, je malá synchronizace, tak buď je to jenom slabé, že někdo má jako splín a špatnou náladu a někomu to jde přímo do deprese. Já už na tím skončím, jenom bych ráda řekla, abychom si ještě uvědomili, že člověk už se liší od ostatních jako tvorů v přírodě, a to v jedno. Když mluvím o tom množství světla, to množství světla se mění během roku. Že? Teď se budeme blížit už slunovratu a to budeme mít nejdelší den. V severských krajinách případně už vůbec jim to sluníčko nezapadne a budou mít už jenom den. Že? A to je něco, co speciálně v těch severských krajinách je pro ně něco úžasného. Ten slunovrat, ten všichni samozřejmě slaví a tak dále. My tady v podstatě už nereagujeme na to, že se ta délka dne během roku mění, protože my se před ní schováváme, my máme střechu nad hlavou, my máme elektrické osvětlení, my máme pořád vlastně 16 hodin světla, 8 hodin tmy, ať je jaro, léto, podzim, zima. Ale ve středu věku na tohle lidi ještě určitě strašně museli reagovat, protože při těch nástrojích, co měli, při těch primitivních srpech, kterými třeba žali to obilí, tak museli pracovat skutečně od slunka východu do slunka západu, to už dneska nikdo nezná, a v zimě si mohli přispávat. Čo? Čili lidi reagovali na délku dne a byli fotoperiodičtí. Byli třeba fotoperiodičtí i třeba v reprodukční aktivitě a tak dále. Ale my už vlastně nejsme fotoperiodičtí, akorát v té náladě můžeme být fotoperiodičtí také v množství sebevražd a tak dále. Ale zvířata v přírodě samozřejmě reagují na délku dne a ten signál, který přenáší informaci o délce dne, to je právě signál té tvorby melatoninu. Melatonin se tvoří výhradně v noci. Když je dlouhá noc a krátký den, jako třeba v prosinci, tak je dlouhý melatoninový signál. Když je dlouhý den a kratoučká noc, tak je ten melatoninový signál krátký. A ukazuje se, myslím, že jsme byli první, co to ukázali, že i ty biologické hodiny v mozku v podstatě jsou ovlivněny délkou dne. To je hrozně důležité, protože oni neslouží jenom jako denní program toho organismu a aby vše se dělo ve správnou dobu během toho dne, ale oni slouží i jako kalendář. Teď vám řeknu, ještě než přejdu, a to už bude krátké, to vnitřní světlo, tak vám jenom řeknu zásady pro dobré zdraví a pro to, abyste měli silný časový systém. To je hrozně důležité mít silný časový systém. Nemohu zdůraznit dostatečně, že bychom měli mít pravidelnou životosprávu. Že bychom měli spát v době, kdy máme skutečně subjektivní noc.
že bychom si tu subjektivní noc měli držet v době na to, kdy je skutečná noc. Že bychom měli vyvíjet činnosti v době, kdy je na ně organismus připraven. A ne v době, kdy třeba je vlastně, když bychom měli spát, když máme už nahoře melatonin, dole tělesnou teplotu a tak dále, a teď se chtít třeba učit nebo tak, pak je to pro nás velký stres. To, co bychom měli dodržet, že bychom měli přes den mít pokud možno jasné světlo, zvlášť teda během rána, abychom se dobře zesynchronizovali a aby ta naše výkonnost byla dostatečně vysoká. Ale večer už bychom měli přecházet na žluté světlo. Neměli bychom mít to modré světlo, už abychom jako se dobře usínali. A vůbec bychom měli se snažit žít v harmonii s vnějším světem a přírodou, to znamená nežít dlouho do noci a potom vlastně nezažít si to krásné, co vlastně můžeme pociťovat, a to je dostatečně toho světla během dne. A já teď přejdu trochu úplně krátce k tomu světlu vnitřnímu. To světlo vnitřní, to samozřejmě musíme chápat v přeneseném slova smyslu, aby to taky jste taky chápete. Protože co to je světlo? Co rozumíme pod pojmem naše vnitřní světlo? Tak můžeme mít světlo v duši, to se taky hodně přeje, světlo v duši, přeju ti světlo v duši. Pro někoho to může být plamínek, který ve vás hoří. Může to být touha, která ve vás stále je. Může to být nějaká vize, kterou ještě chcete naplnit. To může být vaše světlo. To světlo obecně může být dobro, protože chápeme, že světlo je něco dobrého. Může to být altruismus, může to být skutky, které děláme pro ostatní. A to světlo obecně můžeme chápat taky jako lásku. Že? Můžeme to chápat jako lásku k bližnímu, to je taky naše světlo. Někdo je světlo našeho života. Můžeme to chápat i jako lásku k Bohu. Můžeme hledat světlo v sobě i v jiných. To je strašně důležité. Hledat dobro i v jiných lidech. Jako snažit se v každém něco dobrého najít. Někdy se to moc nepodaří. Někdy děláme, co můžeme, a třeba se nám to moc nedaří. Ale nicméně asi bychom měli minimálně vidět to světlo v důstojnosti každého člověka a to teda ctít. Já jsem byla nedávno na takové výstavě, byla světová výstava Hieronyma Bosche v jeho rodné město Hertogenbosch a ono uplynulo 500 let od jeho smrti. Si asi vzpomenete na všechny ty jeho postavičky, speciálně jsou to často postavičky, jako kdy to lidstvo míří do pekla, ale ono někdy taky míří v jeho představě do nebe a ta poslední obraz, který ve mně zůstal, právě bylo konfrontace pekla a konfrontace nebe a to nebe, to bylo tam znázorněno velice zajímavým způsobem, protože ty postavy najednou mířily, třeba držely se za ruce a mířily do takového světelného tunelu. A tím světelným tunelem stoupali nahoru a nahoře mohl si někdo představit, že tam někdo stojí a čeká na ně, nebo tam možná taky nikdo nestál. To nebylo tak zřejmé. Možná, že tam někdo stál. Ale ten světelný tunel a to, že člověk se má dívat nahoru k tomu lepšímu a ne na to, jenom na to špinavé a špatné, co na životě je, o tom jsem přesvědčená, že to je pravdivé. No, ještě to světlo v nás, ale co znamená ještě přinášet jiným světlo? Protože přinášet jiným světlo znamená přinášet jim nějakou dobrou radost, dobrou zprávu, přinášet jim obecně radost. Tak asi tohle už není moc přeneseném slova smyslu, když třeba před Vánocemi se rozváží v skautě betlémské světlo, tak to je radostná zvěst, že jo? To je radost, protože zvěst je, narodilo se dítě, to myslím, že vždycky, když se narodí dítě, je krásná zvěst, anebo je to zvěst, že se den zase bude dloužit, že ta ošklivá zima časem zmizí. Ale myslím si, že tu radost nebo přinášet světlo je možno jenom naprosto prostou věcí, když se budou na lidi usmívat, že? Tím úsměvem. Že tím úsměvem, kdyby se lidi potkávali a usmívali se na sebe, tak možná, že by došlo k větší harmonizaci společnosti, že by nebylo tolik nenávisti, že by lidi pochopili, když se na někoho usmíjí, tak aspoň, tak to je už takový začátek dialogu, začátek chápání, začátek tolerance. A když myslím přinášet radost,
tak něco pozitivní, konstruktivní náladu. Já si vám tady dovolím přečíst jeden citát z Jana Amose Komenského z Labirintu světa, který se mi moc líbí. A ten citát zní takhle. A kdo tím, než ty sám, nechutné kyselo, vinen, když sám sobě všecko ošklivíš, co celý by ti má. Leď na jiné, jak každý svém stavu vesel a mysli dobré, dost sladkostí ve věcech svých maje. Mně se hrozně líbí to označení ty kyselo jedno, protože známe jistě spoustu lidí, o nich si myslíme, že trošku je v nich právě to kyselo, že pořád jenom chtějí vidět jenom to černé. Ale myslím si, že okolo nás, i v lidech okolo nás je spousta dobrého a to dobré bychom měli vidět. Bylo by prýma, kdyby to někdy viděli i ta média, kdyby nereferovali jenom pořád o černých věcech. A samozřejmě musí si k tomu člověk zachovat kritické myšlení. Já ještě k tomu, jak je pro nás důležité to ranní osvětlení, protože to ranní osvětlení je to, co nás skutečně synchronizuje většinu z nás. Tak to je radost ze světla ráno, jako radost z daru života. Já si dovolím přečíst kousek básně od nositele Nobelovy ceny za literaturu z roku 1980 od Česlava Miloše. To byl Polák, ve skutečnosti Litevec, ale tohle báseň už psal v Americe, už ji psal anglicky, ale já ji samozřejmě přečtu česky. A ta báseň se jmenuje Bobová metamorfóza. A na to je jedna krásná věc, to uvidíte. Ta báseň, ten začátek zní. Na úsvitu se rozvinuly plachty nad úžinou. Vstupoval jsem do lilie po mostu Zlatohlavu. Život byl dán, leč nedosažitelný. Od dětství do stáří extáze při východu slunce. Mně se tam strašně líbí to, život byl dán, leč nedosažitelný, protože každý něco chceme, něco si představujeme, ale úplně se nám to nikdy nepodaří. Ale to hlavně od dětství do stáří extáze při východu slunce. To znamená, že to je radost, když vidíme to první světlo, když to slunce vychází. Tohle by mohl být konec, ale já si ještě dovolím jednu takovou kratičkou báseň. Já jsem říkala, že ty biologické hodiny, že to je vlastně ten zakladatel biologických hodin nebo celé ty nauky o časovém systému nebo celé nauky o času v biologické, jako o biologickém času, který to se jmenuje ta nauka ve skutečnosti chronobiologie, zase z toho chronos čas, tak byl ten anglický profesor, který ale žil v Americe, Colin Pittendrick. Ten Colin Pittendrick, teď už by byl velice starý pán, zemřel v roce 1996. A než zemřel, tak vše poslal kamarádům všem poslal takovou báseň, kterou našel na jednom hrobu v nějakém anglickém hrabství. A ta báseň zní takto. Zázraky světa, jeho krásu a sílu, tvar věcí, jejich barvu, světlo a stíny. To vše jsem viděl. Dívej se také, dokud život trvá. Takže vám přeju, abyste se také na to dívali, abyste viděli tu krásu, abyste se radovali, když vychází ráno slunce a abyste měli aspoň v letě, když budete mít hodně toho světla, radost ze života. Děkuji za pozornost. Prosím vás, já už asi rok nosím v hlavě několik technických otázek. Váhal jsem, nebo přemýšlel jsem si poslat na Český rozhlas do Meteoru, tak jsem hrozně rád uvítal tuhletu možnost, ač nejsem teďka Pražák. A technický dotaz zní vlastně na odfiltrování právě té modré složky v domácnosti. Jestli když mám běžné zdroje, ty žárovkové, ať už ty moderní, ledkový, nebo jakýkoliv jiné, tak jestli se to dá odfiltrovat v podstatě jakoukoliv třeba červenou fólií nebo papírem, textilní závěsy, zase třeba světlo zvenku. A k tomu souvisí třeba i to veřejné osvětlení, jestli například sodíkové výbojky, jestli mají už to přijatelné, nebo jestli pořád ještě je tam příliš mnoho modré složky a
Ano, tak ono ve skutečnosti, kdybyste šel někam, kde se prodávají nějaké světelné zdroje, tak oni už se vyrábějí ledky, které mají hlavně žluté světlo, kde je ta modrá složka už potlačena. Čili je to možné. Ale znova říkám, nemyslet si, že to modré světlo je škodlivé. Ono přes den skutečně není škodlivé, naopak je vyloženě pomocné. Ale večer už to žluté světlo. Čili je možné si koupit tárovky, které neobsahují nebo téměř neobsahují modré světlo. Protože už i ty prodejci tomuhle věnují velkou pozornost a mohou vám případně ukázat, jaké je spektrum toho zdroje, který vám prodávají. Ano, úplně odfiltrovat, vždycky tam trošičku toho modrého světla je. Dokonce mi říkali, že i když to slunce zapadne a zapadne do toho červeného jako oparu, tak potom nad obzorem ještě zůstane trochu modrého světla. Tak trochu modrého světla se bát rozhodně nemusí. Myslím právě o to, jako třeba kvůli dětem na vlastně jakoby noční orientační světlo. Ano. Jo, jestli stačí, protože ty dvouvatový třeba ledkový svítidla nebo i malinký jsou orientační, tak jestli stačí to třeba jenom na noc přikryt něčím. Červený. Ano, tak samozřejmě, kdybyste přesto dal červený celofánový papír, tak je to určitě v pořádku. Jsou takový jako fanatici, kteří v 7 hodin večer si strčejí na nos oranžové brýle a potom se dívají už jenom oranžovými brýlemi. Třeba pan Jan Holan z Brna, ten je na to skutečně fanatik a 7 hodin prostě padla a má už na nose oranžové brýle. Jeden právě výrobce, nebo ne výrobce, ale prodejce těch světelných zdrojů, pan Bendřický, který o tom ví absolutně všechno. A ten si skutečně pořád zkoumá, kde má jaký spektrum barevný a má překrásné obrázky. Tak ten vládne v rodině pevnou rukou. V 7 hodin se vypínají dětem všechny počítače. Ba nesmí ani telefonovat, to já myslím, že trošku přehnaný, ono to zase tolik nedělá, ale skutečně, a on říká, že co tohle zaved, jak ta rodina báječně spí a tak dále. Že předtím chodil asi na chviličku, vždycky chodil lehnout po obědě a teď, že to vůbec nepotřebuje, právě že čupr, že báječně spí. Takže, ale já si myslím, že to je spousta lidí, kteří se na vás podívají, no já sedím večer před počítačem a já žádný problémy nemám, já spadnu, lehnu a spím, takže já nevím, jestli je to možný úplně ze všeobecnit, ale v zásadě večer by to modré světlo být nemělo. A myslím si, že, a ještě s dětma, to je strašně důležitá otázka, neměli by se dětem nechávat rozsvícené třeba světlo v ložnici, kde spějí, protože jenom proto, aby se nebáli. Když tak nechat pootevřené dveře na chodbu, kde bude nějaké slabé světlo. Ono to stačí, skutečně jen slabé světlo. Ono v Praze obecně, ve městech vůbec, je těžko vůbec získat nějakou tmu. To, aby ten časový systém dobře fungoval, to na tom hrozně závisí, to závisí na tom, jak má rozdíl mezi intenzitou světla ve dne a v noci. A ve dne by pokud možno měla být skutečně, mělo by to světlo být jasné, optimálně, kdyby bylo přirozené, a když by člověk vycházel ven, ale v noci pokud možno by měla být tma. A to světlo, když někdo třeba spává a má rozsvícenou nějakou lampičku, tak se ukazuje, ale to jsou zase takové studie, ne na tolika lidech, ale ukazuje se, že je potom třeba větší riziko nádorového onemocnění a tak dále. Čili nenechávat v noci svítit dětem lampičku. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak jste mluvila o těch skřivancích a osovách, a že těch skřivánků jste říkala 5%, tak jestli to není taky trošku daný tím stylem současného života, že dřív hodně lidí vlastně dělalo v zemědělství, měli ty své statky, tak jestli třeba není možný, že dřív jich bylo víc, takhle. No, to je samozřejmě dobrá otázka, protože dřív lidi museli vstát
museli dát najíst dobytku, že a tak dále, měli tyhle ty povinnosti a byli skřivánci už při, jako přinucením. No, ale oni ve skutečnosti, oni žili rozumněji než my, oni využívali toho denního světla. Oni chodili dřív spát a dřív vstávali, že jo. Takže oni nevyhověli si tomu jako přirozenému, té přirozené touze, jako se trošičku spožďovat. Takže určitě je to dáno stylem života, když člověk si čte, já jsem říkala v letě, jak museli dřív lidi brzo vstávat od slunka východu do slunka západu pracovat. Naopak, že v básních máme zachováno, jak třeba na Vánoce, dlouhý noce, přijde zima, chumelice a hospodář s hospodyňou leží sobě pod perinou. Nemuseli vstávat, nemuseli na pole a tak dále. Určitě lidi žili dříve cykličtější jako roční život, než žijeme my. My v zásadě o tohle jsme ochuzeni, my žijeme po celý rok stejně. Ale myslím, víte, tehdy i stejně nikdo neměřil periodu, takže nevím, ale asi to bylo stejné, ale byli jinak synchronizováni. Když někdo, samozřejmě vždycky se lidi ptají na to, ne ten nešťastný letní čas a tak dále, ale já když řeknu takovou větu, že jedna kapitola babičky začíná, že babička v létě vstávala ve 4 a v zimě v 5. Ta babička měla v létě letní čas, protože věděla, že to sluníčko vychází dřív, tak vstávala dřív. Takže určitě lidi asi víc žili v souladu s tím vnějším světem, s tím vnějším časem. To teď večer jako plášel. Já jsem se vás chtěl zeptat, paní profesor, protože když jsem tak poslouchal, tak vlastně ta synchronizace by se dalo říct, že tady byla od jak živa, protože země se točí a jaký veškeré organismy se museli přizpůsobit tomuhle rytmu. Je to teda, byla to, bych to řekl do minulosti, jakási evoluční výhoda, se třeba umět rychle přizpůsobit, anebo naopak to, že někdo se třeba přizpůsobil opačně, jestli to fungovalo jako jakási výhoda prostě. Ano, tak asi to byla skutečně výhoda. Oni některé procesy se museli oddělit, některé procesy, jako co se dějí ve tmě, třeba by rušily ty procesy, co jsou na světle. Ale výhoda je, že to, že si organismy vyvinuli ty vnitřní rytmy, tak ty rytmy je dopředu připravují na to, co se bude dít v tom vnějším prostředí. Dejme tomu, když bych brala nějaký třeba model, že mám nějaké predátory a pak mám kořist, tak kořist dopředu věděla, že už bude svítat a že se musí třeba skovat před nějakým predátorem. Tohle ještě ve skutečnosti, tyhle věci se skutečně zkoušely. Že se zkoušelo na nějakých šedých veverkách, v nějakých horách, v severní Karolíně, že když se těm veverka vyoperovala ta suprachiasmatická jádra, teda ty jejich biologické hodiny, a ty veverky v noci, v zimě spaly, skovali se někam pod sníh, zalezli do nory, že, a tak dále a spaly. A ty veverky, oni měli monitorované, že ty veverky dávali osobně vědět, když lezli nahoru, když zalezli zase do díry a tak dále, čili je monitorovali. Ukázalo se, že ty veverky, které neměly ty biologické hodiny, to znamená, že neměly možnost předvídat, co se stane, že už bude den nebo tak, že ty veverky velice rychle vymizely, pravděpodobně nějací predátoři v té přírodě sežrali právě proto, že nebyli schopni předvídat ten čas. Takže to snad byla ta evoluční výhoda. A jak se ten, proč se vyvinul třeba zrovna u toho člověka, proč většinou je ta perioda delší než 24 hodin. Tohle vám přesně neřeknu, protože třeba myš domácí se vyvinula tak, že má periodu 23,6 a nikdo neví, proč zrovna myš domácí má 23,6, ale nějaká evoluční výhoda asi v tom být musela. Tak ještě máte nějaký dotaz? Tak
Pokud ne, tak kdyby náhodou jste se chtěl někdo na něco zeptat, tak mě najdete, můžete mě poslat mail a já vám na to ráda odpovím. Pokud vám ta otázka teprve přijde, jako, tak moc rád vám to odpovím. Děkuji. Děkujeme za přednášku.